Tak první pouť neboli privát máme už v Ostravě, nacházíme se v Porubě a pojďme se teda podívat, co se nám tu staví. A zřejmě to tak vypadá, že o víkendu začnou a pojďme se teda na to podívat. Ještě se budou tady stavět booster a velký řidičský kolotoč, které máme zde zaparkované, a zřejmě hydraulika dětská, nebo netuším. Tady máme The King, loňskou novinku 360 Extreme. Tam vzadu je horské kolo, autodrom, a ještě tam vzadu je horská dráha. Fotky zkusím vyfotit. A tady máme lavici Krizident, dětskou mánež, hydrauliku, Aquauris, tady máme breakdance, Eurojump a zkusím tady jít, tady máme loď. Takže to je o to tak vše. Colors all around, but I don't see anything but blue. Get lost in the sound, go back to the start. Let's go out of the